Mám tu skvělou katánu. Jo, díky, ní jako skutečný ninja. Kia, pozor, zločinci. Dobrý den, přišel jsem na výzvu. Zvláštní, nikoho jsem nevyzývala. No, ukaž mi, co máš v tom kufru. Budu muset všechno zkontrolovat. Dejte to sem. Tady mám teploměr a další zdravotnické pomůcky. Nikdo tady není nemocný. Vezme si to a běžte pryč. Jak nikdo není nemocný? Podívejte se na svůj obličej, tak bledý. V takovém stavu se žádných okolností nedá pracovat. Okamžitě zahajuji léčbu a budu potřebovat klistýr. Ale ne. A víte, jak se cítím líp. Vaše metoda mě vyléčila. Běžte rychle ke svým pacientům. Tady je váš pacient. Doktore, konečně, čekal jsem na vás, tak mě bolí břicho, prostě umírám. Zahajte léčbu, nebudu vás rušit. Okay. Zdá se, že odešla. Pojď sem rychle. No co? Doufám, že jsi udělal všechno, jak jsme se dohodli. Všechno bylo uděláno tím nejlepším možným způsobem. Dívej se. Nerozumím, co to je. Tady máš tvojího bobíku, jak jsi prosil. Hepčí! Ale já jsem alergický. Rychle do mě dej pryč. Ty jsi se rozkýchala, musím ti dát injekci. Ne, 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 injekci ne. Zdá se, že to jako tě uteklo. Pospej se rychle, chyť ho. To je čokoláda. Aha, co to je? Kdo mi běží pod nohama? To je nějaké monstrum? Já ho teďka zatknu. Budeš jít mě děsit. Ty malá chlupatá podpůrko. A ty jsi kotě. Kotěta se nezatýkají, tak běž rychle pryč, dokud jsem hodná. Co? Čičí. To bylo měkké přistání. Musím rychle čapnout kočičku, dokud mě nikdo nevidí. Nedošlo k žádným větším zraněním. Rychle odsud vypadnu. Toho na zločince už jsem chytila. Mě nikdo neuteče. Dobrý den, milá paní. Přišel jsem vás sem uklidit. Musím tě pečlivě prohlídnout. Tak se rychle otoč. Okay. Nic nedokážu vniknout mému pozornému pohledu. Já mám pro vás dárek. Lahodnou čokoládu. Tak já půjdu. Stát? Ne, tak sadno. Ukaž mi, co máš v tom balíku. Ta je tak otravná. Dobrá, mám jeden nápad. Ty podle jsou tak špinavé, musím je rychle umít. Dokud se nebudou blejskat. Úklid je velmi důležitý. To je ale čistota. Umít, umít, umít všechno. Tak stop, už to tě přeháním. Zapomněla jsem na balík. Máte tu tolik špíny. No Andy, pojď sem rychle. Hned jsem tě nepoznal, to je převlek. Donesl jsi mi ho bobíka? Rychle mi ho dej, moc jsem po něm stýská. Tak vem se ho rychle, dokud se nikdo nedívá. Tady je maličký tvůj kamarád bobík. Vůbec ničemu nerozumím, to nepadá jako bobík. Bobík nemůže dýchat pod vodou. Ticho, vypadá, že jsem jde. Kam mám schovat ryby? Aha, do záchodu. Tam se rozhodně podívá. Ale ne, zakopal jsem o balík, to je hluk. Co je to za hluk? Co se to tu děje? Nevím, o čem mluvíte. To jsem byl já, promiňte. Povečil jsem již tak špatně. Tak půjdeme, narušujeme ho vězně. Rychle se pryč. Vypadá to, že jsou pryč. Musím rychle zkontrolovat, jak se tam rybkám vede. Jsou celý. O, není to můj bobík, který mi tak chybí. Můj drahý kamaráde, kdy tě zase uvidím? Mám tě tak rád. I love you. Dobrý den, paní. Jsem tu, abych vám opravil potrubí. No dobrá, a jenom mi ukažte, co máte v tom kufru. Začínám prohlížet obsah. Vše je v pořádku, můžete se vzít. I když počkat, mám tu takový problém. Moje oblíbená židle je rozbitá. Prosím, opravte ji. Opravit? No dobrá, mám tu ten správný nástroj. Teď bude vaše židle jako nová. Jen se tohle musí přilepit. A je to. Ty jsi teda mistr, dobrá, běž. To už jsou mi teda profíci, to bych zvládla i sama. Opravu to páskou, to jo. Bobíku, prostě tě budu moc vidět naživo. A nejen na obrázku, ještě chvilku. Co to mám opravit? Ne, je to dál, běžte, běžte. Nerozumím, co se tam děje. Tady to chci mít žárovku. Jděte do té celé, prosím. Kuku. Ahoj. Běž od příže dál. Zdá se, že se nedívám. Musím něco vymyslet, abych dal Andy mojho mazlíčka. Co pak to tady máme? A, ah, kladivo, to je ono. Udělám si velkou díru do zdi. Nějak to nejde. Tady mi pomůže vrtačka. To jo. Prodělám si stěnu. O ne, ona to taky nezvládne. Chce to něco silnějšího? Jasně. Teď to ta zeď rozdíl nevydrží. Teď do něj jdu nebo dvakrát bouknu a udělám díru. Je tam všechno v pořádku? Ano, všechno je v pořádku, nebojte. Tádáme, já ti ukážu. Hotovo, teď ta hlavní část. No ahoj, bobíku. Je čas uvidět se se svým páníčkem. Ty jsi tak roztomilý, keď bys tě mohl nechat pro sebe. Tak, rychle zalez do dírky. Nerozumím, koho mi to dává. Ale ne, to je krysa. Zdá se, že mizí půjde pod nohama. Co se to stalo? Proč ležíš na podlaze? Co je to ve zdi? To je krysa.
Myslím, že padám. Ach ne, co se tady stalo? Probuďte se. Moje drahá Krysu, jak se máš? Urazil ti někdo? Pojď ke mně, má drahá. Tihle divný lidi tě vyděsili. Ale já se nebojím, teď budeme kamarádky. Když to nikdo není, můžu dát svačinu. Kdo tu sem přišel? Dobrý den, dovedla jsem nebezpečného zločince. Pana Kunu. Musím se podívat blíž. Jestli je to fakt on. Podívejte. Jo, fakt se mu hodně podobá. Myslím, že je to on. Pojďte rychle, dáme to zlodě do vězení. Bude vidět, jak porušovat zákony. Tak kde je můj banán? Právě tu byl? Ničemu nerozumím. Jednodušší to být nemohlo. Kdo to přišel? To jsem já. Dovedla jsem mi tvého kamaráda. Jo, já jsem tak rád, že vidím Bobíka. Tak a dost, to není Bobík. Toho není můj kamarád. Já jsem tak utahaná, chce se mi spát. Co je to tu? Myslím, že mě někdo připomínáš. Už jsem tě někde viděla. Zbaví mi tě tvého kníru. Au, to bolí. Věděla jsem, že ten knír je falešný. Tak a dost, mám tě. Teď tě zatknu. A vezmu si svůj obušek. Podívej, je velký. Teď ti ukážu. Já jsem skvělý zloděj. Ty řekni s bohemským kalhotům. Oh ne, moje kalhoty, to je trapné. Musím je rychle nasadit. Všichni kolem se smějí. Rychle odcházím. Ale ne, zakopal jsem. Haha, to si zasloužíš. A ty se směješ. No teď ti ukážu, jak se smát. Kdo je teďka vtipný? Tak hlavně podrážet nohy. Vezu dobroty. Počkat, co jste do toho vozíku? Speciální jídlo pro vězně. Podíváme se, tam máš. Páni, burger a hranolky, to je dobrota, tečou mysliny. Co tam ještě máš? Mám tady spoustu dobrot. Podívejte, tohle je pro vás. Nejlepší křídelka z KFC. Pro mě díky moc, právě jsem dostal takový hlad. Můžete projít. Teď si pošmáknu. Myslím, že s tímhle kouskem je něco špatně. Bůh se rozhodl mě oklamat? No já ti teďka ukážu. Andy, pojď sem rychle. Kdo ještě ruší můj spánek? To máme teďka oběd? O čem to mluvíš, to jsem já? Páni, nepoznal jsem tě. Máš mýho Bobíka? Psa, a ne jako minule. Jasně, že je tady. Tadám. Podívej se, jak je roste milý. Děláš si srandu? Jak můžeš spíš psa s králíkem? Ho nemuschovejme. Víte, vaše jídlo nějak zvláštní. Věděla jsem, že nejsi skutečný. Teď všechno zjistím. Chcete, abychom kazala trik? Dej mi to. Teď určitě najdu, co skrýváš. Já nic neskrývám. Vidíte to sama. Jsem čistá. Nevím, jestli to povedlo. Ale budu se na tebe dát pozor. A ty jsi s ní zajedno, viď? Ukaž, co tu máš. Teď všechno najdu. Já jsem tak mazaná. Nikdy na mě nepřijde. Opa. Tady jsem schovala se rostomilého zajíčka. Pojďme se rychle, můj drahoušku. Co pak je to tentokrát? Stát, neprojdeš. Já jsem přišel do svícího kluka. To je váš manžel? Gratuluju. A tohle je vaše dítě? Ano, prosím, buďte sticha, právě usnulo. Promiňte, prosím, vůbec mi to nenapadlo. Pojďte rychle dál. Díky, teď se vidíme s tátou. Konečně jsem tady. Hej, Andy, někoho jsem tě přivedla. Hádej, kde je tu kočárku? Dívej se. Bobíku, kamaráde, ty jsi mi tak chyběl. Pojď rychle ke mně. Ale ne, on utíká, cheď ho rychle. To ne. Můj párek takhle hodně voní. Co je to tu za hosty? Proč tu chodí pes? Odkud jsi přišel? Ahojky. Klobása. Ne, pomoc, napadl mě pes, zachraňte mě. Bobíku, Bobíku. Aha, to je problém. Sedím, co nic nevidí, vezmu jí klíče a rychle ho osvobodím. Běžím k tobě s dobrou zprávou. Kočárek už jenom k ničemu, teď budeš volný. Podívej se, mám klíče. Wow, to je skvělý. Konečně se odsud dostanu. Ten klíč nepasuje, chce to jiný. Pomoc, zachraňte mě, pomoc. Párek, určitě ho pes bude chtít. Musíš ho chytit. To je ono. Teď pojď sem. Zatknu tě za napadení policisty. Máš obdý průšvih, pejsku. Takhle tě spoutám. A teď tě vezmu do cely. Oh ne, policajtka. No, seznamte se, tohle je váš nový vězeň. Takhle útočit na policajta. Teď bude žít to celé. Andy, víte se od nového souseda. Bobíku, kamaráde, jak rád tě vidím. My se splně na mě čas odejít. Stůj, kam jdeš? Teď budeš taky se vydat celé s těmito chuligány. No, jsem ve vězení. Ty jsi mi to chyběl, Bobíku. Tak a je to, teď jsou všichni chuligáni tam, kam patří. Prosím, pusť nás ven, jak to můžeme být spolu se psem? Nemůžeme žít ve vězení. To je v pohodě, tady je páreček, dobrou chuť. Je mi jedno, kde jsem, hlavně jsem se vedla svého kamaráda. Stát, kam jdeš? Zdá se mi, že vypadá to dost podezřele.
Co máte pod tou helmou? Jo, nic, vůbec nic. Tak se na to podíváme. Sundej stupitě mou helmu. Máte tam? Cože, nic tam není. A je to. To jsem padala zbytečně. Promiňte, prosím, běžte dál. A tady naše umyvadlo. Nevím, proč ale vůbec nefunguje. Nemůžu si mít ani obličej. Provedu, bez problému. Nebojte se. Jsem čistá. Čistý. Nemám u sebe nic zakázaného. Hned vám to opravím. Nejdřív potřebuji tu obrovskou věcičku. Skoro to mám. První, jsem druhá. Prosím tě, říkala jsem tě, aby se nebyl tvrdý. Zatímco budete telefonovat, dám miláčka na místo určení. Běž, myško, Alex na tebe už čeká. To je strašný. Odkud jste vzali myši? Musím to potrubí vyčistit. Už to skoro mám. Je, myšičko, ty jsi zase tady? Asi tě Alex nehledal. No, jak to jde? Minutku. Odkud jsem vzala ta voda? Pomozte! Co se děje? Po takové vodní proceduře tu určitě žádné myši nezůstanou. Jsem celá mokrá. Vy byste měla vědět, jak se chasat s potrubím. Kde jste vzala ta myš? Jaká myš? Myslím, že už musím jít. Mám před sebou spoustu práce. Věděla jsem, že to je něco špatně. No počkejte. Ahoj. Vstát, kdo jste? Nebojte se, jen jsem přinesla jídlo. Fakt? Tyjo, to jsou hamburgery, wow. A kuře z KFC, to miluju. A co tam ještě máte? Ne, neotevírejte to. Proč se tak obtěžovat? Radši si vezměte tenhle balík KFC. Dobrou chuť. A já půjdu nakrmit ostatní. Alexi, ahoj. Přivedla jsem ti tvého kamaráda. Koukej. Kamaráda? Co? Tohohle králíka jsem ještě neviděl. To není můj Billy. Máš to všechno popletené. Konečně dobrý oběd. Stop. Proč je tu králičí srst? Já ukážu tomu padouchovi. To jsem si mohla myslet. Možná toho necháš konečně? O čem to mluvíte? Mám jen jídlo. To se nedozvíme. Navrhuji, abychom zahráli hru. Hádej, tady jsou hamburgery. Co to děláš? Kdo je ten králík? Musím si vzpomenout. Jasně, je tady. Nic tu není. Tak tady. Ne, tady jsou dobrý hamburgery. Tak je tady. To nemůže být pravda. Právě jsem ho viděl tých rukou. Myslím, že se nám to jen zdálo. Vůbec mi tu neváží. Myslím, že už půjdu. Dej mi ten hamburger. Musím se nasvačit. Fuh, prošlo to. Králíčku, ty jsi takový pašák. Nemyslela jsem si, že jim pod tím kloboukem budeš sedět tak klidně. To si snad užila i srandu. Stát, kdo jste? Hodně připomínáte Milu. Myslím, že se rozpodobní. Kdo je to? Já jsem přišla vymalovat stěny. Vidíte? Ta stará barva už to vypadává. Je na čase to předělat. No jo, máte pravdu. A co je v tom balíku? Možná, že tam vůbec není žádná barva? Ale je tam barva, podívejte se. Dobrá. A teď mi ukáž ten váleček. Ojoj, teď mě odhalí. To bolí. Někdo mě kousl. Co to bylo? Teď mě opravdu strašně bolí palec. Já ti teď ukážu. Jen si jich nás dožeň. Snadno. Stejně tě chytím. To je pěkná rozcvička. Raz, dva, tři, čtyři. Divný, co mi tak lechtá. Pomoc! Pomoc!
Alexi, co je to s tebou? Odkud se ve vězení vzal tenhle rostomilý mojí chlupatý křiček? To je tvůj Billy? Co ne? To zase není můj Billy. Teď ti dám lekci. Podívejte se, tam něco letí. Stát! Stejně utekla. Slibuš, tě chytím, milo. Halko, něbeš jednou dívku. Jak vtipný. Dej mi toho křička. A tiše seď. Teď mám taky malého kamaráda. Budu mu říkat Denda. Doufám, že se zkamarádíme. Ty můj maličký. Ahoj. Stát. Se zvířaty se sem nesmí. Ale to je Čiči. Pomáháme dělat kouzla. Máte ráda kouzelnické triky? Umím spoustu věcí, ukážu vám to. Ne, nechceme tu žádné blázny. Bohem. Vy se hodně pletete. Já mi tu kážu, což nedokážu. Při pohledu na tento amulet usnete. Raz, dva, tři. Zafungovalo to! Jsem tak dobrá! A může mít. Alexi, podívej! Přivedla jsem ti Billyho. To zase není on! Ale mohl by být užitečný. Má klíč od mé cely. Jasně, můžu ti pustit ven. Rychle, tyho si tu musíš. Hotovo. Hurá, jsem volný. A to vše díky opici. Jmenuji se Čiči. Chvilku, musím se převléknout. Nedívám se. Neboj se, jsem v trenkách. Myslím, že Čiči vypadá trochu jako já. Když to zůstane místo mě, můžu v klidu zdrhnout. A nikdo si toho na ně nevšimne. To si pěkně myslel. Nikdo tu není. Je čas odsud vypadnout. Tiše, tiše, tiše. Oj, co jsem to udělal? Běžíme! Co se to děje? Odkud se ozývá ten hluk? Tak, tak, tak. Kde je Alex? Co se to tu stalo? To je hrůza. Ten čaroděj ho proměl v opici. Je mi nějak špatně. Ahoj, můj malý Billy. Moc jsi mi chyběl. Mám tě tak rád. Tady jsou mé lístky. Dobrá, běžte dál. Páni, nemůžu věřit svým očím. To není ženská, ale bohyně. A jde ke mně. To je krasavice. Máte tu takový vedro. Tady je můj pas a lístek. Děkuju. Jo, dnes se mi rozhodně mužské pozornosti nedostává. Mějte se hezky, chlapci. Já musím nastoupit do letadla. Běžíme, možná, že ji stihneme. No, no, kam si myslíte, že jdete? Dejte mi vaše lístky. A to je moje letadlo. Ta má skvělou postavu, ne jako já. Páni. No, konečně. Už se nebaví chodit s těma věcma. Tady jste, moji miláčkové. Máme, co se po vás tak stýskalo. Jo, falešná. Letíme na výlet, krasavci. Dobrý den, váš lístek. Všechno je v pořádku. Ale bohužel se sebou nemůžete vzít toho psa. Stejně jako ostatní zvířata. A, mám skvělý nápad. A skvělý klobouk, do kterého schovám mého roztomilého králíčka. Ahoj, ahoj, Bobby. Nebojte se, on zůstane se mnou. Váš pas, madam? Pohodě. A teď projdu malou kontrolu. Cože? No a je to. Domácí mazlíci jsou na palubě přísně zakázané. Ale nebojte se, váš mazlíček na vás počká a zůstane tady, dokud se nevrátíte. Dobrý den, pane. Mohu zkontrolovat vaši pokrývku hlavy? V tom případě vám ukážu jeden trik. Hokus pokus a pas se objevil tady. Páni, to není možný. A teď mi rychle ukažte svůj klobouk ke kontrole. Divný. Promiňte, můžete jít. Zadu taky nic není. Dobrá, no. Zdravím vás. Pojďte rychle dál, pane. No, můj králík tam zůstal úplně sám. Promiňte, milá paní.
ale já vím, jak vám pomoci. Stačí malý trik a váš chlupatý kamarád tu bude hnedka s námi. Minutku. Myslím, že ho mám. Tady je. Páni, děkuju. Teď můj chlupáč letí se mnou. Pomazlící žádné stopy. Můžete jít. Dobrý den. Tak, tak, dokumenty jsou v pořádku. Ale na ten košík se budu muset podívat. Ale ne, je v něm moje kočka. Vím, co dělat. Pane, už jsem někdo řekl, že máte skvěle vystouplou bradu. Mohu si vás vyfotit? No, proč ne? Jen chvilku. Nejdřív si musím projít vlasy. Teď jsem připraven. Skvělý. Povedlo se. Teď je důležité, co nejdřív nastoupit do letadla. Promiňte, už musím jít. Hej, co je to? Prázdný košík? Cítím, že v něm něco bylo. Dobrý den. Prosím, pojďte dál. Paráda. Tady je moje místo. No, teďka už tě můžu pustit ven, kočičko. O, to je dost malá kočička, můžu si ji pohladit? Jasně. Taková hodná kočička. Oj, co je to se mnou? Mám se alergii? Hepčí! Dobrý den, příjemný let. Dobrý den, podíváme se na naše dokumenty. A pěkně oskenujeme. Berete svou nějaká zvířata? Asi ne, tak prosím. Počkat. No, mám mě. Žádné výjimky. Zvířata jsou na palubě přísně zakázána. Ach jo, to je škoda. To jsou ale přísná pravidla. Sadím se, že sebou nesmím vzít ani žábu. Musím ho na něco vymyslet. Mám knihu, kterou jsem dočetla, což znamená, že ji mohu trochu upravit. Tohle část příběhu se mi nikdy nelíbila. A teď dáme žábu dovnitř. Úžasný. Můžeme jít ke kontrole. Tady je můj lístek. Můžu jít? Hned poté, co projdete skenerem. Vypadá to čistě. Dobrá, běžte dál. Vítejte na palubě, prosím. A tady je moje místo. Batoh dám nahoru, aby mi nepřekážel. Tak, jsme připraveni ke startu. Fuh, nenachytala nás. Jak se máš, má zelená krásko? O, co to je? Přistalo mi to na hlavě, pomoc! Dobrý den, tady je můj lístek. Jak se máš, Kešo? Jsi v pohodě? Je mi líto, ale Keša se nikam nechystá. Alespoň na letadlem. Mazlíci jsou na palubě zakázány. Slyšela jsi? Domácí mazlíci nejsou povoleny. O, mám nápad. Jdeme, potřebuju tu pomoc. Tak je to lepší. Dobrý den. Vaš lístky, prosím. Ojoj. Myslím, že ještěrka šla na procházku. Pane, je sami všechno OK? Jo, všechno je v pohodě. Ne, je to nesnesitelné. To tak lechtá. Co je to s ním? A to jen tak. Prosím, si vzpomněl na vtipný vtip. Že jo, Alexi? Nějak se mi tomu nechce věřit. Ale počkejte, co to tam máte? Já to věděl. Pokus o přenesení zvířete na palubu. Ahoj. Podívejte, co tam je. Vypademe odsud rychle. Co? Kam se poděli? Nevíme. Oh, ztratil jsem je. Dobrý den, tady je můj lístek. Všechno je v pohodě. Nebo ne? Zlatá rybka? Vidíte? Vzít si svou nemůžete. Dejte mi prosím tu rybu, postarám se o ni. Nemůžu uvěřit, že se musím rozloučit se svým miláčkem. Je tak citlivý. Mám nápad. Uhněte z cesty. Tady jsou moje dokumenty. Pusť mi na palubu a rychle. Co ještě tohle? Žádná zvířata na palubě. Ne na mé směně. Jej. Jak se opovažujete? Prosím, běžte, omlouvám se. A tady je moje místo. Zdá se mi to, nebo mi něco sičí ucha. Ale ne, had. Je to neškodná krajta. Chlapci a děvčata, vaší první cenou bude zlatá cihla. Jeden z vás bude mít velké štěstí a za chvíli zbohatne. Ale na nakreslení máte jen jednu minutu. Tak, váš čas už běží.
Dělala jsem kresby mnohem složitější než obyčejné zlato. Tohle jste prosadně zvládnu. Vím, jak to nakreslit. Protože už jsem od 5 let chodila do zušky. A nechodila jsem tam přeci zbytečně. Proč musím malovat nějakou lopatkou? Kde jsou normální štětce? I když není to tak špatný. Docela mi to jde. Johne, co sedíš? Měl by začít malovat. Já vím, já jsem si vybíral barvu. Mám zelenou, ale to se nehodí. Červená je taky mimo. Stejně jako hnědá. Takže to je všechno? Čím mám malovat? Holky už to skoro mají hotové. A já ještě ani nezačal. No, o zlaté cihle si můžu nechat jen zdát. I když... Vím, co jim mohlo pomoct. Moje zlaté šperky. Jsou zlaté stejně jako slitek. Zbývám pro mě ty šperky v barvu. A to zvládnu se starým dobrým hořákem. Dám to všechno sem. A jdeme na to. Hotovo. Je to super. Hlavně si jako ten klínek nespálit ruce. To je bylo hodně nepříjemný. A na to mám speciální rukavice. A ještě lepší bude, když použiju kleště. Tak se mi fakt nic nestane. Tak, vyluj to na papír. A je to. Páni, to zlato je tak horké. No a co? Hlavně, že to vypadá jako slitek. Jo, to vypadá. A můj obrázek teď nevypadá tak skvěle. Musím urychleně něco vymyslet. Jasně, stačí, když tu cihlu ukradnu. Tak nebudu muset nic předělávat. Ruce vzhůru! Zloděj chytil příčinu! Kdo chtěl ukrást to zlato? A, Mirando, nestydíš se? Nebojte se, postarám se o ni. Pro lodě, jako je ona, máme speciální cely. Ale nemůžu lodě odvádět challenge. Takže se zatím budu muset omezit na pouta. Mirando, nezapomeň, že nemůžeš porušovat zákon. Jinak bys mohla skončit ve vězení. Ježiši, to je noční můra. Chtěla jsem jenom tu sihličku. Jo, Miranda, díka, zločinec. To snad není pravda. Čas mi prošel. Je čas ukázat, co jsem povedl nakreslit. Tak, tak. Mirando, tohle není dobrý. A za tvé chování ty si je budu muset dokonce kola diskvalifikovat. Johne, tvoje práce se mi líbí opravdu víc. Kdo se to podobá? Emo, tvoje práce je dobrá, ale mohla být lepší. Myslím, že je jasné, že vítězem tohoto kola je John. A proto dostává se tou cihličku on. Jo, jsem tak šťastný. Opravdu jsem chtěl vyhrát. Dokonce jsem se zbavil svých šperků. Hurá! V tomhle kole máte velmi obliklý úkol. Nebudete malovat. Budete vyrábět sošku Oscara z kamene. Myslím, že někdo z vás nikdy nic tak neobvyklého nedělal. Takže to bude velmi zajímavé. Vaše minuta už běží, tak si pospěšte. Jsem šikovná holka. Teď jsem si jistá, že sochu z kamene vytesat zvládnu. Ale nejdřív si to musíš jenom změřit. Abych věděla, s jakou silou to dělat. Musím si změřit délku, šířku a výšku kamene. A pak to vynásobit. Jo, to je moc čísel. Můj způsob je mnohem rychlejší. Jen to musíš dělat cool. June, co to děláš? Ty kamene tady přímo na mě. Možná by se to neměl tak bušit? Co kdybych se rozhodl sám, co budu dělat? To stačí, už nezbývá moc času. Jo, je nejvyšší čas pokračovat. To všechno kvůli Johnovi. Ale musím ho porazit. Moje soška bude rozhodně hezčí než ta jeho. Tím jsem se jistá. Teď už to není jenom o zručnosti, ale o principu. Nenechám Johna vyhrát. To teda ne. Výpočty už mám skoro hotové. Zbývá to už jen vydělit tímhle.
Mirado, co tam děláš? Udělala jsem svou první sochu. Tadam! Ujoj. Asi jsem to trochu spletla a udělala lepku. I když je velmi krásná. Je čas se podívat na vaše díla. Stop! Tak ukazujte, co máte. Počkejte, už to skoro budu mít. Vypočítala jsem, jakou silou bouchnout, abych nedostala tu správnou sošku. Hotovo, to jsi malá šikulka. Mirando, měla jsi udělat Oscara, a ne? Takovou prací můžeš lidi jenom vyděsit. To není dobrý. Johne, ty jsi neudělal vůbec nic. Nic jsi seděl na zadku. Styč se. Emo, vedla jsi skvěle. Jsem na tebe pyšný. Dokázala se z ničeho udělat tak krásného Oscara. Takže si to ty, kdo ho dostane. Moc vám děkuju. Bez vás bych tu nebyla. Děkuji vám. Mami, tati, kamarádi. Ona si fakt myslí, že dostala Oscara. To je hrůza. Tak toho trpět nehodlám. S Bohem. Je vhodná doba pro kouzla. Z tohoto origami vznikne opravdový motýlek. A to není všechno. Vaší odměnou v tomhle kole bude poník jednorožec. Jednorožec poník? Ty jo. Jo, pochopili jste správně. Nejdřív musíte udělat origami, jako já, a za to nejlepší dostanete tohle kouzelného tvora. Vaše minuta už běží. Vzpomínám si, když jsem chodila do školky, vyráběla jsme různé aplikace. Doufám, že mi ty vzpomínky pomůžou i teďka. S papírem nic neumím. Ale s takovou cenou se to musím naučit. Origami? Jediné, co jim udělat, je sněhová vločka. A ta se asi nehodí. Mirando, to, že neumíš origami, neznamená, že s tím můžeš házet. Hej, proč to po mně házíš? No, Emo, teď ti ukradu nůžky. Uvidíme, co na to povíš. Musí být těžké něco dělat bez nich. Kde jsou moje nůžky? To je divné, tyka to byly. No, to nevadí, zvládnu to i bez nich. Jsem přece genius. No, a je to, nůžky nepotřebuju. Bez nůžek? To je nereálný. Když Mirandě zberu nůžky, bude ta výhra určitě moje. Stop! Nenechám tě dotknout se mých nůžek, rozumíš? Johne, ruce pryč. A to bolí. Mohla jsem to prostě říct a nemačkat ruku. Myslím, že skládání z papíru to není... Není to moje. Ale ne, je to moje. Podívejte, jak tam krásný. Nečekal jsem, že moc udělat tolik krásných origami. A hlavně, všechny vypadají opravdu jako jednorožci. Vidíte to? Takže vítězství mám v kapse. Haha. Ach jo, já chci taky vyhrát. Lidičky, čas vypršel. Je čas ukázat, co se vám povedlo. Mám tu spoustu jednorožců. Koukejte! Počkejte, já to mám hodinu ukázku. Doufám, že se vám líbí, co jsem vyrobila. Emo, ne. Tentokrát si mi skladala. Předtím jsem byla mnohem plnější. Johne, vedla si skvěle. Povedlo se ti vyrobit tolik jednorožců, to je chvályhodné. Mirando, taky se dala skvělou práci. Teď nevím, komu dát vítězství. Johne, si kluk. Tak bychom nechat vyhrát Mirandu. Buď gentlemanem. Zvlášť, když je to hodná holka. Jo, hurá, vyhrála jsem. Vždycky jsem chtěla vidět, jaký to jezdit na koni. Ponoučiteli, proč stojí? Ani nevím. Asi proto, že jsem tak malého koníka moc velká. Oh, fuck. No, fajn, a vy jste tlustý. Vítejte v umělecké výzvě. Tyjo, to je super nápad. Čokoládovou fontánu získá ten z vás, kdo ji nejlépe nakreslí.
Když všichni souhlasí, je čas začít. Ale pamatujte, že musíte kreslit bez pomoci rukou. To je povinné pravidlo. Pokud je vám vše jasné, minuta je vaše. Jdeme na to. Už teď jsem si jistá, že vítězí mám kapse. Proč bych měla soutěžit s těmito slabochy? No jo, prosím tě. Něco mi říká, že tu čokoládovou fontánu dostanu já. Kreslím nádherně. To se jen myslíš, bude moje. I když zatím se mi to moc nelíbí, možná, že potřebuji změnit taktiku? Myslím, že mnohem podlnější bude kreslit fixem. Tak. Dobrá. Přesně tak, fixy. Taky si mi chci kreslit. To jo, ty ten fix ani nemůžeš otevřít. To není k smíchu. Co mám dělat? Ještě ke všemu ostatní mají takové pěkné obrázky. No nic. Když je to moc nejde, musím se posrat o to, aby to pokazili ostatní. Myslím, že mi tohle pere pomůže. Co jsi to udělala? Kvůli tobě jsem zničila celou kresbu. Haha, to je smůla. A ty se směješ čemu? Taky tě můžu zničit. Navíc svůj obrázek taky nemá moc štěstí. Já ji ho zničím. Aspoň budeš vědět, že se mi nemáš smát. Ne, to stačí. Správně, tak na ní. Chelsea, a ty se proč raduješ? Hned zničím i ten tvůj. Ne, prosím. Dívky, čas vypršel. Ukazujte svá díla. Ty jo, ani jsem nestihla pokazit Chelsea obrázek. Podíváme se, co se vám povedlo nakreslit. Mary, co to je? Nevypadá to jako fontána, ale jako nějaká velká kaňka. Samantha, tvoje kresba se taky moc nepovedla. Proč jste se nesnažili? A jak se vám líbí moje práce? No, je lepší než ostatní. Ale viděl jsem je hezčí. Dobrá, protože ostatní jsou horší, vyhrává Chelsea. Hurá, snažila jsem se ze všech nejvíc, proto jsem si ji zasloužila. Myslíš, že jsi jediná, kdo tu čokoládu bude pít? To se pleteš. My si ji dáme taky. Máme dokonce i brčka speciálně pro tento účel. Jak výborné. Hej, a kde je čokoláda? Jsme přece kamarádky, tak se podělíme, ne? Zloději. Tentokrát bude vaše cena ještě lepší. Podívejte se na toho roztomilého pejska. Je, to je miláček. A on se moc zapapal, takže se hezky došel na záchod. A vaší cenou bude toto roztomilé hovínko. Kdo ho nejlépe nakreslí, ten ho dostane. Hodně štěstí, vás čas už běží. Nechce vyhrát ten exkrement. Musím něco nakreslit, ale jen ne hovno. Musím nakreslit nejhorší kresbu mého života. Jasně, není nic horšího, než kreslit nohou. Omlouvám se za ten zápach. Co to je? Začala jaderná válka? Odkud se ten smrad bere? To je jen moje noha. Každý určitě nakreslí něco dobrého. A já budu prostě čmarat fixu na papír. Tak určitě nevyhraju a nedostanu to kakání. Sakra, můj hnědý fix. Nutně potřebuji náhradu. To je dneska fakt den. Musím být opatrnější. Zajímalo by mě, co nakreslili ostatní. Tak, váš čas skončil. Ukažte své obrázky. To už je konec? Hurá, jsem připravena ukázat ten svůj. Chelsea, čekal jsem o tebe víc. Wow, Samantha, jsi pašák. Máš úžasnou kresbu. Mary, a ty proč spíš? Nespím, tady je moje kresba. O, to je opravdu skutečné hovínko. Takže cena je tvoje. Gratulujeme, Mary. Hovínko, to snad ne. Podle pravidel to musíš sníst. Fakt, ale co když budu mít štěstí a ukáže se, že je to jen čokoláda? Ble, ona to hovínko opravdu jí. Sami jste hovínka. A tohle je prostě velmi dobrá čokoládová pasta.
Chcete to zkusit? Holky, jste ready k dalšímu boji? Tentokrát budete bojovat o toto nejrostomilejší koťátko. To je maličké. A chundelaté. Pokud nakreslíte velmi pěkně, pak je váš. Tentokrát budete muset kreslit pastelkami. A na svém obličeji. Nezbývá mi nic jiného, než ho popřát hodně štěstí. Čas běží. A opravdu, proč něco kreslit na papír, když já sama vypadám jako velmi roztomilá kočička? Stačí nakreslit jen pár detailů a je hotovo. Já také vypadám jako kočička. Mňau. A make-up zvládám nejlíp. Můžete se snažit, jak chcete, ale já jsem jediná, koho napadlo si vzít zrcátko. Bez něj se opravdu nakreslím nic normálního. Navíc není zakázané. Vítězství mám rozhodně v kapse. Chelsea se neumí malovat vůbec. A Mary? Použití zrcátka je proti pravidlům. Steč se. Koukej, Chelsea, vidíš tu drzost? Ano, to není fér. Musí mi dát Mary lekci. Pojď, smějí mi ten make-up. Mary se připravuje nás sprchovat? Tady máš. Ne, proč jste to udělali? Mohla jsem dostat tu chlupatou kočičku. Přesně tak, koťátko. Jestli se Samantha hezky nalíčí, tak to kotě nevyhraju. Musím jí zničit make-up. Samantha, tvoje fousy se rozmazaly. Kde? Pověz, opravím si to. Já ti s tím klidně pomůžu. Tak. No a teď je to skvělé. Děkuji mnohokrát. Holky, ukazujte. Uvidíme, kdo ho dostane. Mary, ty se zase nesnažila. Takovou hrůzu by ani ta kočka neměla vidět. Samantha, viděla jsi vůbec někde, jak vypadá kočka? Co s tím má společného pirát? Pirát? Jaký pirát? Ach, Chelsea. Haha, za to teď ocení můj make-up. No ano, zase vítězí Chelsea. Protože vy jste mnohem horší. Hurá, teď je ten miláček můj. O, Hepčí. Myslím, že má orgie je zpět. Hepčí. Dobrá, to nic. Odteď bude kotě ve spolehlivějších rukách. Mých a Mary. Ne, je můj. Viděla jsi se vůbec, nejdřív se uzdrav a pak ti ji dáme. Když bylo poslední kolo tak skvělé, tak sám bude asi líbit i tohle. Budete bojovat o tuhle rybku. Navíc tentokrát budete muset malovat různými omáčkami. Bude to těžší, ale vy to zvládnete. Čas běží. Jasně, všechno je v pohodě. Malování omáčkami je nejen zábavné, ale také chutné. Co děláš? Nech si ty své odpadky u sebe. Omlouvám se, neudělal jsem to schválně. Dobrá, neurážím se. S těmi omáčkami je zábavné malovat. Mají tak si té barvy. Vypadá to opravdu parádně. Ukázalo se, že ketchup je dobrou barvou. Myslím, že sírová omáčka taky docela ujde. Můžu s ní udělat pěkný obrázek. Tak rychle došla. No nevadí. Všechny vypadají velmi sytě a krásně. Takže se mi to určitě povede. Páni, netušila jsem, že malování s omáčkami je tak zrušující. Tak. Sakra, všichni kreslí moc hezky. Musím se víc snažit. Taky chci, aby se mi to povedlo. Ty omáčky hezky voní. A asi taky chutnejí docela dobře. Jo, jsou výborné. Proč vůbec malovat, když jsou tak dobré? Fakt, mně se zdá divný samotné omáčky. Není, je to úžasné a velmi lahodné. Souhlas, ale kreslení je stejně lepší. Oj,
Hloupé vaničky. Sakra, zkazili mi celý obrázek. Jak se mě mohli takhle podvést? Zatracený odpad. Sakra, snědla jsem všechny omáčky. Teď nemám čím kreslit. I když je v pohodě. Můžu ukrást kresbu u Samanty. Váš čas skončil. Ukažte, co jste nakreslili. Ukazujte. A já si zatím ukradnu hezký obrázek. Mary, dneska asi nemáš den. Ten obrázek je nic moc. A ten Chelsea se mi líbí víc. Dobrá práce. Samanto, a ty jsi dělala co? Ty jsi myslela, že když budeš sedět a nic nedělat, tu rybu nedostaneš? Ups. To se pleteš. Gratulujeme, je to právě Samanta, která dostane tuhle malou rybičku. To je všechno kvůli Chelsea. Tolik syrové ryby nesním. Mám nápad. Proč jí syrovou rybu, když ji můžu odrylovat? Skvělý nápad. Znamená to, že ten hořák sebou nenosím zbytečně. O, Chelsea, promiň, že ten oheň trochu zasáhl i tebe. To jo, a tebe to sluší. Já vás. S pomocí ohýnku můžete proměnit tu hnusnou rybu v lahodnou pochoutku. A je to velmi snadné. Hotovo, popřejte mi dobrou chuť. Prostě super. Páni, to je nádhera. Moc se mi to líbí. A tady je naše čokoládová fontánka. Jste připravené o ní bojovat? Varuji vás, že to nebude snadné. Musíte si dát ruce za záda. Výborně, jde vám to. Čas už běží. Všem hodně štěstí. Tak, nejprve si musím vzít tu fixku. Není to tak snadné, jak jsem si myslela. Ale dokázala jsem to. A teď můžu začít malovat. Ty jsi ale rychlík. My už dávno kreslíme. No to nevadí, já se teďka doženu. Myslím, že mi to docela jde. Podíváme se, jak se vedeme je. Základy už mám hotové. A to se mi vůbec nelíbí. Mně se tomu chybí. Vymyslela jsem to. Vím, jak udělat opravdu pěknou kresbu. Musím použít fixku. Viděli jste, jak šikovně jsem to víčko sundala? Dobrý nápad, Mio. Tímhle tebe mě prozíš. Co to bylo? Proč Jennifer spadla? Chtěla jsem jen sundat víčko z té fixy. No, Mio zase kroj přede mnou. Má krásnou fontánu. Co mám dělat? Mám to. Pomůže mi obyčejné pírko. O ne, já si kýchnu. Ale ne. Oh, no. Podívejte, co se stalo s mojí kresbou. To je hrůza. Jennifer, jak jste mohla udělat? Kej, co se směješ? Tu máš. Mio, proč jsi to udělala? Tak teďka je to sranda. A ještě zničím obrázek, bude to ještě vtipnější. Jennifer, na co se díváš? Chci se mi tak dostat pod ruku? No. O, myslím, že jsi pršel. Jo, máš velký štěstí. Tak, tak, podíváme se na to. Mia mi zničila kresbu. Věděla jsem, že se mi nebude líbit. Obávám se, že ani moje práce nebyly nejlepší. To už je kvůli Jennifer. Holky, zklamali jste mě. To není dobré. Jsem si jistá, že moje práce se bude líbit. Upřímně, není si skoro z čeho vybírat. Dobrá, Jennifer, vyhrála si. Vezmi si fontánu. Páni, tak velká. Závidíte, co? Už dlouho jsem chtěla okudat tuhle čokoládu. A teď jsi mi splnil sen. Oh my God. Neměli bychom jen tak sedět a dívat se na to. Musíme jí tu čokoládu ukrást. Pospěšme si, než to všechno vypije sama. To byl skvělý nápad, Mio. Mňam. Hej, kam se podíváš na moje čokoláda? Rozhodli jsme se, že se o tebe trochu vezmeme. Ale to není fér. Představuji vám novou cenu. Není roztomilý? Jo, skutečný andílek. Pojď sem, kamaráde. Oh,
co pak jsi nám nechal? To fakt bude malé hovínko. Mio, ty jsi tak chytrá. Bravo, vrhněte se na to. Jo, to nevypadá moc hezky. Vůbec mi to nechce kreslit, ale zkusím to. Jinou možnost stejně nemám. Kromě toho si nemyslím, že to bude těžké. No, jsem pozadu. Musím je hnem dohnat. Myslím, že kreslení nohama bude lepší, než malovat pusou. Odkud se tu bere ten smrad? Fuj, Mio! Skvělý. Už jsem vyřídila jednu konkurenci. Teď se můžu pustit do malování. Moje šance, že tu hru se věcem dostanu, se každou chvíli zvyšují. Zbývá už jen trochu. No vidíte, Mio už kreslí a já nemůžu vzít ani fixku. Hurá, konečně jsem to dokázala. Jsem o krok blíž k vítězství. Jdeme na to. Jej, ta fixa mi uletěla. Co mám dělat? Žádnou další hnědou už nemám. Dobrá, zkusím to jinou barvou. Zase ji nemůžu vzít. Co je to za trestání? Páni, mě už to skoro má. Čas už končí. Stop, kde máte práce? Ale ne, nestihla jsem se malovat. A já jsem to stihla. Možná se vám to bude líbit? To pochybuju. Podíváme se, co mají ostatní. Fakt jsem se snažila. To je vidět. Dobrá práce, Mio. A kolik je hodin? Asi jsem docela zaspala. Už mám ukázat práce? Neobtěžuj se, všechno už se rozhodla. Prohrála Kate. Ale ne, není to moje vina, kvůli mě jsem omdlela. Fakt to teďka musím sníst. Fuj, to vypadá nechutně. Zkusím to aspoň olíznout. Páni, to je sladěvčké, to je čokoládá pasta. Tak to klidně budu jíst od rána do večera. Je vynikající. Fuj, co to děláš, nech toho. Vy prostě nevíte, jak je to dobré. Já budu zvracet. Radši se otočím. Chcete to ochutnat? No jak chcete. A máme tu dalšího krasavce. To je ale chlupatý miláček, rozkošný. Sedni si maličký. Budeme muset chvíli počkat, než Luka dokončí své práce. Mimochodem, budou se malovat rovnou na obličej. Začněte! Ten miláček bude můj, uvidíte. Bude to můj nový kamarád. Myslím, že kočičí make-up bude moc slušet. Bílá barva je na nic. Radši se vezmu modrou. Podívejte se, jak jsem pěkná. To je ono. A teď se budu věnovat očím. Opravdu ti to sluší? Doufám, že to bude slušet i mě. Stejně nemáte šanci vyhrát. Tak se uklidněte. Já se na to vezmu zrcátko. Tak to bude mnohem jednodušší. Nikdo mě nemůže porazit, to je jistý. No, skoro už to budu mít hotový. Jennifer, jak ti to jde? Nevím, co z toho bude, ale to balování mě opravdu baví. Mě taky. Co? Ještě aby, když použije zrcadlo. To je nespravedlivý. Proč se mě strčila, Mio? Podívej se, co dělá, to není správné. To jo, musíme jí dát lekci, aby už neporušovala pravidla. Kate, donutila jsi nás to udělat, sorry. Nechte toho, stop, Mio, prosím. Moje kresba se rozmazala. Proč jste to udělali? Dala jsem si s tím tolik práce. Aspoň už nebudeš porušovat pravidla. Zdá se, že Mio si už je jistá svým vítězstvím. To se mi nelíbí. Ahoj, Mio, můžu tě vyrušit? Myslím, že tvoje kresba vypadá trochu špatně. Ale neboj se, pomůžu ti. Hned to napravím. Jen počkej chvíli. Co se děje? Co to děláš? Jak vypadám teďka? Lepší? Mnohem lepší. To už je úplně jiná. Vidím, že jsou všichni hotové. To je skvělé, protože čas právě pršel. Miláčku, nedívej se tam. Není tam nic dobrého. A co já? To je ještě horší. Fakt? O, Jennifer mi to spravila. Ty jsi mě podvedla. Nechápu, co se tam u vás děje. Zdá se, že nemám moc na výběr. Vyhrála Jennifer. Tak běž k ní. Hurá, dokázala jsem to, můj chlupáčku. Pojď sem, obejmu tě.
Jej, prosím, jich se kýchnout. Jennifer je asi alergická na kočky. To je super. Do kotě si můžeme vzít. Oj, je mi nějak špatně. Mně se odpočinout. Ani to je spousta omáček. Už jste zjistili, čím budete malovat. Je čas vám ukázat, co? Obrovskou syrovou rybu. Fuj. Myslím, že to nikdo nestojí. Budete se muset snažit, abyste nebyli nejhorší. Omáčky jsou jen vaše. Všem hodně štěstí. Tak, jsem ready bojovat do posledního dechu. Nejsi jediná, jo? Co se to děje? Jennifer, podívej se sem. Házíš mi to obojím přímo do obličeje. Oh, promiň, to jsem nechtěla. To je prostě nehorázné. Doufám, že mi už nikdo z vás nebude rušit. Je čas začít kreslit. Podívám se, co pak tu máme. To je kečup. Vypadá pěkně. Na papíře je to dobré. Myslím, že je to, co budu používat. A mně se víc líbí žlutá. Je taky jasná. Podívejte se na tu barvu, to je tak nádherná. Kreslit s ní je jedna radost. Škoda, že došla tak rychle. Budu se muset vzít jinou. Hořčice asi půjde. Je to trochu jiný odstín, ale i ten se mi líbí. A teď tam dám kečup. To je skvělá barevná kombinace. Určitě mi teďka nikdo neřekne, že je to špatný. Páni, mi už to má hotové. Jo, už mi to moc nezbývá. Dokončuju to. To znamená, že nestíhám. Musím něco naléhavě vymyslet. Já vím. Budu malovat všemi omáčkami najednou. Bude to tak mnohem rychlejší. Tak krásně voní. Nemůžu si pomoct. Musím nějak ochutnat. Skvělý. Nemůžu se od toho otrhnout. Chci víc omáček. Fakt jsme to dostala šílenou chuť. Co to dělá, Jennifer? Ovládej se, jinak nebudeš mít čím malovat. A je to, končím. Ale ne. Ty obal mi spadly na kresbu. Ach jo. Nerada vám to říkám, ale čas se krátí. Úplně jsem to zapomněla. A je to, stop. Mňam. Ale ne, nic jsem nenakreslila. Jak jsem mohla? To je neštěstí. Mina kresba je skvělá. No, jsem úplně v háji. Ale ještě není konec. Promiňte, ale ty omáčky se mi rozlily po celé kresbě. Než to někdo uvidí, musím rychle mít tvý kresy. Podívejme se, co mají ostatní. Tady je moje ryba, není to nádhera? Jo, pěkný. A co si myslíte o mé kresbě? Je to jen prázdný list? To nemůže být pravda. Byla jsem podvedena. Jennifer měla naše kresby. Teď už se nemůžeš nějak dokázat. Takže tu rybu budeš jíst ty, jo? S dobrou chuť. Z toho smradu se mi dělá špatně. Strašně páchne. S tím nic neuděláš. Musíš jí sníst. A mám geniální plán. Co když tu rybu usmažím? Myslím, že to bude chutat mnohem líp. To jo, s tím hořekem není tak snadný manipulovat. To jo. Promiň, Jennifer, byla to nehoda. Ale upřímně, máš, co si zasloužila. Dost bylo keců. Teď tu rybu pěkně smažím. Páni, to je ohodná kručička. Takovou rybu si ráda dám. Wow, taky bych ji klidně ochutnala. Pozdě. Udělal jsem všechno proto, abych tu rybu dostala já. To je taky mne masíčko. Skvělý.